pouštěj to, děkane. To je pro babičku. A vymrdej to nahlas. A. Babi čau, díky, nechci čaj, nemáš drink, dráž, potom se mi líp povídá. Vím, že jiná doba, zlá doba, rychlá doba, jsem rád, že ti můžu dneska něco vysvětlovat. OK, ptáš se, co je rap? Rap je něco jako country, akorát tam místo konů je sikáry a v nich party. Texty se píšou zadkem, většinou bez témat a talent? Talent k tomu babi vůbec ne, třeba beef. To je to, když spolu chodíš na pivo a pak tvůj kámoš místo toho začne chodit na piko. Napíšeš lepší text a jemu vadí to, tak si to ten abožák schudí, natiskne na triko a začne křičet, že je lepší MC, větší MC, tvrdší MC. Je babi, promiň, MC, to jsou mládenci. To jsme my. To nešlo ve škole. Ve vztahu jsou bez holek. A tak chopli se propisek místo pistole. Babi flow, jeho pak standardního přednesu stačí vysměnit pětkrát. Než hlavou pořádně. Můžeš repovat rychle pomalu na hovno i bez dresu. V Čechách se flow nevyrábí a to nesnesu. Videoklip, to je něco jako školní výlet. Amatérsky natáčí všechny ty boží chvíle. Metody podávání ruch, srazy, pohledy a dokázání, že máš větší vliv než lokální dealer. A kokain nebo sníh, nebo prášek je to řích, musíš ho užívat. Pokud chceš kolem sebe psi mít psi, tak si říká kámošům, co si je viděl dvakrát. A co místo nazdar, říkají zaplač. Rapy baby o prachách, co nikdo nemá. Milujem tu hudbu, ale poslední dobou mi to nedá. Neva stačí, když člověk pozná, když je hrozná. A zařve fuj, ale to by zařval moc krát. Tohle je věc, která se jmenuje Babičko. Tohle věc se jmenuje Babičko a je to taky z naší desky. Dočasně nedostupný. Kupuj to, nebo vám urveme hlavu. Díky.